Nože, stále ještě stojím u telefonu, který právě dotelefonoval a mám si prohlédnout dům. To znamená třeba tu. O. Počkej, co? Co na to mám jako přemýšlet? Je to mapa světa. Jo, tady něco je. I must need something to continue. Univerzální klíč, ne? Dobře. This plate appears to be able to move, but something is blocking it. Kruhy. No, dobře, no. This plate appears to be able to move, but something is blocking it. Ne. On řekne plate, no, to jako dá se, jako kruhy, no, on to může být talíř, jo, jako plate, ale... Spíš je, počkej, lodička. Aha. Ale spíš je to myšleno jakoby s těmi políčky třeba. Ale něco to blokuje a tady je tláčo, tak to asi ještě nevím. Jo, však jo. Stůl nic, to mě překvapuje. Přece jenom válí se tam tolik věcí. Franklin appears to be very active. Jo, no, umí střílet očividně. Předpokládám, že Hastings by si s ním docela rád popovídal. Umí hrát tenis? Boty? Kde tam sakra vidí? Franklin Clark appears to be a typical British gentleman. A good sportsman, a hunter, a traveler. Dobře, ale kde tam vidí Poirot boty? Kde tady vidí boty? Tenisové rakety a míčky bych pochopil, ale... Franklin Clark appears to be a typical British gentleman. Jo. A good sportsman, Be, a be, be, hunter, be, be, be. a traveler. Aha. Ale ty boty úplně nevím, no. Tady nic dalšího není, dobrá. V tom případě... A počkej, toto? Ne? Toto? Skříň? Ježíš, to všechno musí být hádanka, ty brďo. Já chápu, že jsem v adventuře, ale ty brďo. A Chinese symbol is engraved on this metal disc. This character appears to be the wrong way round. Yes, I I know. should continue to study this cupboard. Yes, něco jsem si, že když jsem udělal takto. Já to nemůžu otočit. Tak dozadu se nepodívám. Well, well. The characters engraved on this padlock resemble those engraved on the metal discs. A to znamená... Jo, s tím nemůžu točit. Aha. Takže dvakrát je tam Ježíš, moment. Dvakrát je tam FT. Pak je tam panáček s domečkem. A já nevím, otočený židle na stolku. No, it's not the right code. Takže to musí být... Like this, this character appears to be the right way round. Oui, oui, mon ami, j'y suis Georges. Tohle je úplně něco jiného. That's it. Oh. This character appears to be the right way round. OK, tak... OK. Takže tím pádem je takto. The position of this character looks right to me. A tohle musí být takto. That's it. This character appears to be the right way round. Tím pádem tam žádný to FT nebylo. A tím pádem to budu muset asi otočit. S tím, že to je 1T. A něco T.
Můžu s tím točit? Jo. 1T a FT. No, takhle. Aha. Tak možná opačně. No dobře, no, tak mám 4. No, it's not the right code. I know. Jo, počkej. Jo, jasně. 1T. Jo, už to chápu. FT. Tam je... No, it's not. Arkile, já vím, co dělám. Ruhe. Otočený židle a panáček s domečkem. Otočený židle a panáček s domečkem. No, já jsem věděl, Erkile, co dělám, jenom prostě chápeš, moje šedé buňky mozkové nefungují tak rychle jako ty tvoje. No. Respektive jsem si to nezapamatoval, no. Promiň, Erkile. Railway Children, E. Nesbit. Ilustrované Railway Children. For Franklin. Und Have His Christmas, 1910. Inu má rád železnici. Anglický venkov je své pátky v módě. A anglickým nemyslím britský, ale velice specifický pohled na jakoby obyčejnou Anglii. Genteel and wild. English countryside revisited. A tady? Hongkong. Cestování po Traveling Číně. in China. A practical guide for English travelers. Cheng Guan Yin. Tady má Clovers a tady má, co to je? Puška a myslím další Mad, puška. flask and rifles. Franklin is very well equipped. To je pravda, by mohl vybavovat celou britskou armádu pomalu. Tak co tady toto? How am I going to open this trunk? Let us examine it. Čísla, jo. (1927) Hrdě vyrobeno v Americe 1927, že by to bylo ono, že by to bylo tak jednoduchý. To je divný, ne? No, Lasio? That does not appear to be very useful. Yes, but I know what to do. 1900. Leaving the code on the trunk. What a strange character Franklin is. No. 31, 28, 5. Už si můžu hýbat tady. Tak asi nějaký hodiny možná mám najít. 7. Da. Co ty hodiny jako? No počkej, tady jsou nějaký. Ne, já vidím tady nějaký. A tady trouhelník. 28. Tady, ne, to je obraz. (28) červeně napsaný, není?
5 je taky červeně napsaná. Já se pořád snažím najít na těch obrázcích třeba jako hodiny. 20. Tady je 5, že by musel být červeně to napsaný. Tady je to 31 normálně, černě. Tady je 7. Počkej, není to náhodou, to neznamená to, že byl náhodou v Indii. Kdy on to byl naposledy? Vyrobeno... A co oni mají rádi? Oni mají rádi Čínu, ne? Furt to je všechno čínský. Ne, mě napadlo, jestli to není, jakoby nastavit čas podle toho, jakoby, kde byli. No a dobře, tady je 7.31, zkusme 7.31. Jo, já nemůžu nastavovat úplně přesně. Aha. Tohle co vysvětluje. Já nemůžu nastavovat jakoby jedničky třeba. Jenom do 5. Tady je 28, tak to taky nic. Tím pádem to bude toto, 5. 5.20. A nebo ne. Ještě mám tam správně 5.20, mám. A nebo 31 plus 7 je 38, to mi taky nepomůže. Počkej, dvojtečka. 7 dvojtečka 20? Ne jo. Ale ta dvojtečka mě zarazila. Teď co to, jako že by to bylo 7.20, ale očividně ne. Tohle je předpokládám 7. Třicet jedna děleno. F blbost. Ale posunování v těch fotkách je někdy... No tak ale musíš se ty brďo posunout, děkuju. Tak 5. Ani prdlajs. No, že to je myšlený takto. Mimochodem, je docela zarážející ta římská 4 teda. So, what is this sound? Ty kokso, teď jsem to měl, WTF? Teď jsem měl nastavený 7.20. Tak to je bullshit, no dobře no. Zeruja. Měl jsem napsáno 7.20 a až jsem zase tu velkou ručičku přetočil, tak to najednou Velký rozčilený jířa teď. Dvojte jedno? Ne? Dvojte jedno? Ne? A pozor. Dvojte jedno? Oh. Why has Franklin put an Allen key inside his trunk? I'll borrow it for a minute. Kvalitní Whiskey and sbírka. other good quality drinks. Mr. Clark really has refined tastes.
Whiskey and other good quality drinks. To jo, ale není tam Whiskey and other good tajná přepážka? V tom případě vidím trouhelník. An Allen key. It can be used in 5 positions. No, možná. A. Bože můj. An Allen key. It can be used in 5 positions. Thank you. Že těch všech 5 pozic budu potřebovat. Another screw. Another screw. ten francouzský přízvuk je dobře udělaný. This engraving is not very easy to understand. I need to sort it out. Není to mapa světa? It is blocked. Reconstructing the engraving may release it. Dobře, Monami, pojďme zpět sem. Aha. Tak to jsem úplně netrefil. Tohle je správně. Ale toto musí být trošku jináč. Můžu točit i... Aha, já můžu... Ale to je úplně jedno svým způsobem. Tak není. Kuš. Tak to není mapa světa, to je jenom mapa Anglie. No, Británie. Jo, já nemůžu točit vnitřkem. To znamená, že ale můžu udělat toto. No, už to skoro mám. Franklin must really love his country to have an engraving in his trunk. I think I heard the panel above release. Yes, rule Britannia. A signet ring? No úplně stejný, co má i A bráška. signet ring with a code written on it. 1587. It may be useful to me. 1587. Kde po mně chtěl nějaký kód? To si nepamatuju. The door is locked. Ježiš, no však to nevadí přece. Máme klíč. Máme univerzální This ring klíč. contains the medical records for Sir Carmichael Clark's patients. Let us study them closely and see if there are any familiar names. Jo, třeba Ačko a Bčko. No dust on the records from A to D. They've been handled recently. No names. Disappointing. Lots of dust. The records from E to Z have not been touched for years. No names. Disappointing. A svým způsobem vrah to tam nemusel nechat. Sir Carmichael's collection could rival that of a major museum. Tady jsem se vlastně už díval, ale nevím, jestli tady něco...
I see some papers that were not there the first time I visited. A to tam nechal otevřený. Report property. Building land located in Comside, Churston client, circa Michael Clark, April 15, 1935, Court and Brunskill office. Před 23 lety se potopil Titanic, když to udělali. Můžu to nějak... Co s tím víc? Zdá se, že ne. Jejda, Mande. Už jsem tam viděl 0 ze 3. I see some papers. Oui. These daggers are only ceremonial weapons. I do not think that the crime weapon is here. Ernest Logan. Jo, to už jsme četli. Lady Clark, your wife is suffering from a generalized terminal cancer. Oui. I confess, I estimate that Lady Clark's life expectancy is no more than 1 year. Oui. A ještě třetí věc, no tak to může být... These daggers are only... To může být jedině ta kniha tady, nebo respektive ta zpráva. Ale úplně netuším, kde na to můžu... Já bych to třeba otevřel, ale to nejde. Tady taky nic. Court and Brunskill. No. The name is familiar. Is that not the name of the firm Donald Fraser works for? Tak, co tu máme dále? Můžu jít ven? Ale ještě něco tady bylo. Heleme se. I've already seen similar daggers. Tak jestli to používají jako nůž na dopisy, tak je to hustý, teda takovýhle ceremoniální. Ale asi jo. To je ta brož. A dark dragon for a bright-haired maid. See. Zajímavý, že tu brož tady nechala teda. Attention, Franklin. Task list. A. Ordering Lady Clark remedies. Done. B. Tidying up real estate property files. Done. C. Calling the lawyer about inventory. Done. D. Update the tenant farmer list. Done. E. Update land rent accounting. Done. F. Ordering a restock of arsenic. Done. P.S. I have left on the living room table some of my things I don't want to keep. The locket and the dagger. I am sure you know why. Thora. Hodiny nic. Tady už nic dál není. Tak asi mám jít ven. Herkyle, pojď. Order and method above all. Let us finish examining the mansion while no one is around. No ale co jako úplně jako dál? Protože už jsem to... Tady jsem to všechno prohlédl. Předpokládal bych, že se můžu podívat i na... Jo, počkej, vlastně ještě ta mapa. Ještě ta mapa. V té jeho kanceláři. To je pravda. 1527, jo. To byl takový spíš jako pokus. A signet ring bearing the Clark's family. Je na něm číslo, ano, 1527. Vidím ho i já. Jo, 1587. 1587. 1587, to je kdyby rok. Displayed a Něco ho blokuje.
Jo, tady mám dát ten prsten, ne? The plates around the picture appear to have unlocked. I think I've already seen these symbols on Franklin's trophies. Aha. Jasně, no, chápu, ale... Jejda, mane. Jo, takhle, ono se to otáčí, jo. Symboly na těch jeho trofejích, tak to se musím podívat, protože nevím. Vím, co to bylo za zvířata, ale nevím, jestli to skutečně odpovídá jakoby jejich stopě. To je medvěd. July 1920. Alaska Peninsula. Aha, tak to bych si měl začít psát, protože to určitě mám dát i takhle. Takže... tady. Medvěd. Aljaška. Ten Daněk, nebo co to je? February 1922, South Africa. Takovýhle Jižní Afrika. Předpokládám, že to mám naznačit podle toho, kde to je. A pak ještě jsou venku dvě a to je... To byl, myslím, tygr, nebo co to je, a to druhý nevím teďka. Tak vypadá jenom jedna. April 1925. Sumatra, a Czech province, Sumatra. Sumatra a Suma 4, jasně, kočičí tlapa. Jsou to všechny trofeje? Myslím, že jo. No a teďka mi chcete říct... Jasně. Joink. Joink. The plates around the picture appear to have unlocked. I think I've already seen these symbols on Franklin's trophies. Tak to jsem zvědav teda. Takže na Aljašce medvěd. To znamená, že... Počkej. Dobře. Jižní Afrika. No, a teď to je i tady. No i když počkej, na Sumatře chytil tu... A to ani jedno z toho není, ale... Dobře, tak Sumatra je tady. Tady. Sumatra. Aha. Australia. Jo, já můžu. Nový Zéland? Ne. Jižní Afrika? South Africa. No, to tu mám. Sumatru mám. A teďka Aljaška je tím pádem myšlena... No. Alaska. Je myšleno toto nebo toto? Tím pádem mi chybí ještě tolik trofejí, to mi nepřijde reálný. Jo, já vím. Byly ještě někde nějaký trofeje? Se snažím vzpomenout. Tady jsou dvě, to je jasný. Tady je jenom jedna, to je ten chudák. Tady myslím žádná trofej nebyla. Tak tím pádem ještě nahoře? No počkej, ještě tady. A jsem se ještě nedíval. Prokletí černého draka. The Black Dragon's Curse. To Franklin, who will never grow up. January 25, 1928. Car Charlotte. Je zajímavé, že neřekl Charlotte.
Aha. I... Tak co tady dalšího? Teleskop. Hi. Arzen. Miss Thorogray, Comside, Chuston, Devon. No, arzenik respektive. Arsenic trioxide thallium. Jasně, oxid arzenitý, no, tak prostě, že jo, řekneš arzenik, jo, prostě. Ale chápu, že tam napsali... Best to leave her to sleep now. Aha, takže nahoru jít ani nemůžu. Tak tím pádem... Nic jiného jsme, ale žádnou jinou trofej. Počkej, v jedné té trofeji byl univerzální, když jsem byl v téhle. No tak. Tím pádem... Pokud tady není ještě nějaká další trofej, tak to by mělo být všechno. Nespletl jsem se. Média. Co kdyby se pohnul, tak já si cvrknu. No, teď je blbý, že to musím dělat celý znovu. Tady toto, no ale tak jako zase na druhou stranu chápu. The plates around the picture appear to have unlocked. I think I've already seen these symbols on Franklin's trophies. No, takže Sumatra je... Aha. Sumatra je... Počkej, Sumatra není ani jedno z toho. Sumatra je ta kočka. A Sumatra je tu. Sumatra. Můžu si... Jo, vlastně ano, kočka, jo, jsem blbej. Jižní Afrika je toto. A na Aljašce ulovil méďu. Což tady je. Pokud je toto Aljaška, tak... Počkej, leda, že by to muselo být takhle, hele. Jakože... Tam, kde se to střetne... Což teda moc nevychází na Aljašku, ale... Že by to bylo myšlený takto? The Alaskan Kodiak bear. Jo, jasně, udělat jakoby průnik, rozumím. Tím pádem kočka je... Jak se to nemůže vyjít? The lion of Sumatra. Šup, šup. A Jižní Afrika... Tím pádem to musím nastavit tady. Tady. Jo, a nahoře už to mám. Tak já jsem řekl, že to byl nějaký daněk. Strange way of protecting one's safe. Triangulating one's hunting sites on a map. 1587, že? 1587. These documents are very likely going to help me for the rest of the inquiry. A dozen gold sovereigns. Some shares for the Southern Railway and some treasury bills. This is not worth much. Hardly enough to justify your robbery. Což teď Poirot technicky za to můžeš udělat, že? A dozen gold sovereigns. Charlotte Clark, Comside, Chuston, Devon. To Mr. Franklin Clark, Peninsula Hotel, Salisbury Road, Chimchatsui, Kowloon, Hong Kong, Comside, 1935. I wish you with all my heart a happy year 1935. Writing my greeting cards, I have affectionate thoughts for you. Always smiling as a child, sailing to distant countries and bringing back to us trunks full of wonder. At home, everything annoys me, starting with this young Thora Sir Carmichael is so fond of. I have nobody to share my feelings with, so I write to you. How can I tell you what happens to me? The simplest way the better. I am doomed. I still have 1 year to live, no more. How do I know? I opened the secret drawer of Carmichael and read a letter not addressed to me. In this letter,
Dr. Logan tells my husband in the most direct way the truth he conceals from me. Sir, I know. But my husband doesn't know I know. Please don't tell him. That I know. And if he shares the truth with you, act as you are surprised. Carl will probably speak in his usual convoluted way, but I wanted to be the first to announce it to you. It does matter to me that you are aware of what happens in Comside. Warm regards, Charlotte. Oceňuji, že když četl Hongkong, tak řekl Hongkong, protože Francouzi nečtou H. Sir Carmichael Clark, Comside Churston, Devon, to Mr. Franklin Clark, Peninsula Hotel, Salisbury Road, Tsim Kowloon, Hong Kong. Comside, 1935, January the 12th. Dear Franklin, first, I wish you a good start to a successful new year. I have received your letter dated December 10th. Thanks for defending my interest against Wang, this robber. Things could have got pretty bad if you weren't a real cold-blooded guy. I envy you for that. Things go on here much as usual. Charlotte is moderately free from pain. I wish one could say more. You may remember Thora Grey. She is a dear girl and a greater comfort to me that I can tell you. I should not have known what to do through this bad time but for her. She has an exquisite taste and shares my passion for Chinese art. No daughter could be a closer or more sympathetic companion. Life has been difficult, but I am glad to feel that here she has a home and true affection. You wrote me you want to stay in China for 1 more year or even longer. I don't object. The longer you stay, the more opportunities you will have to increase our collection. Nonetheless, you should know that we miss you here, and that Charlotte will be gone by the time you come back. I am, dear Franklin, your truly affectionate brother. Samozřejmě řekl jsem Francouzi, ale myslel jsem ve francouzštině. Aby se na mě někdo normálně nesesypal, že přece Poirot není Francouz, ale Belgičan. Eton College School Year 1912-1913. Franklin Clark. School report for Franklin Clark. According to his teachers, Franklin was a good student, but lacked discipline. Aha, to všechno. Já jsem čekal něco dalšího. Prohlédněte si okolí sídla a hlavně to tady takhle Poirot ten je všechno otevřený, aby to vypadalo co nejméně nápadně, když se někdo vrátí. Where is the horrible smell of carrion coming from? Mršiny? Čekej, můžu se podívat na ten stolek? Ne. Tut-tut. The gardener does not follow the alignment. There, that's better. It is symmetrical. No, hlavně vidím tu mrtvou myš. Brown pellets. Revolting. Brown revolting. Já jsem myslel tu mrtvou krysu, no jo. There, that's better. Je to symetrické, dobrá. Jo, takhle. Something makes me feel uncomfortable. Je to, jak tebou ovládám. Jo, tady něco chybí, no. Pak to není symetrikuš. This fountain makes a very relaxing sound. A když už jsem tu. This wisteria is in full bloom. Plná květů, jsi si jistý? Já tam teda žádný květy nevidím na tu dálku, ale je pravda, že Poirot je trochu blíž než já. A nebo kdokoliv z vás. It was probably the gardener who lit this fire.
Look here. I wonder if someone wanted to get rid of these papers. This subject would probably be useful to me. Let us now try and get our brain cells to work. Proč teda nechala v Compsite osobní věci? Protože Carmichael... No tak to jsem hodil pěknou blbost. Jo, jasně, protože to bylo od Carmichaela, ona miluje Franklina. Ježišmarja, co zase mám zapojit do sebe, aby to sakra mi uznali. Nenechala si dary od Sira Carmichaela. On řekl, že je okouzlující. Nenechala si dary od Sira Carmichaela. Jo. Carmichael Franklin napsal, že ho považuje za okouzlující, takže pro ní měl slabost. Zůstala by tam nechala ty záležitosti po něm, ale zároveň... Počkej. Ale miluje Franklina, protože se s ním muckovala na chodbě. Teď je otázka, co mám spojit. Ježiš, to zas bude boj. Proč je nechala tam? To mi neříkej, že to zase nedám dohromady. No. Dobře, nechtěla by nařčena z krádeže, no. To je taky varianta. Everything that Thorgrey has left behind comes from Sir Carmichael's collection. He most probably gave them to her. But she chose to leave them here rather than run the risk of being accused of theft. It is understandable when you know just how much Lady Clark mistrusted her. To je pravda. Let's now try and get our brain cells to work. Je to travička. A koho by jako teď nikoho neotrávila. Dobře, byla tam nalezena, že jo, arzenik, objednala ho, našli jsme mrtvou krysu. Ale faktem je, že když ví, že jí zbývá rok života, tak proč by to dělala, že jo? Vzhledem k tomu, že ona stejně zemře, tak je to jedno. To už si počká, když už. Thorgrey had no reason to kill someone who only had few months left to live. The poison she ordered was for rats. The gardener must have made good use of it, considering the stinking remains on the path, not far from the property. I've finished here. I must put the skeleton key back and inform Hastings that I'm returning to London. To budu dělat já, nebo?
Vypadá to, že ano. I would like to congratulate Clark's gardener. What symmetry. Ale toto není symetrické. Toto tady není. Takže nejsem úplně spokojen. Počkej, dům Clark's zahradníků. greenhouse. It must hold some rare plants. Dobře, no, tak skleník. Ale může tam mít i uskladněné věci, protože nevím, kam jinam by to dával. Aspoň to tady není vidět. Skutečně mám vrátit ten klíč? Asi jo. Ale všechny ty věci, které jsem... April 9. Já vím, a to chci otevřít. A nebo to musím dělat takto? Perfect. Nothing else is keeping me here. A ty věci nechá rozglábený. No jo, Erkil, no. Hello, Hastings. I have finished in Shurston. I will take the first train. Tell me, do you know how to restore writing on a burned document? Yes, you just have to soak a cloth with a hydrochloric acid solution and rub the sheet of paper. Then the characters appear. Bien. You have been of great assistance, Hastings. Could you please order the solution as soon as possible? Of course, but what documents do you want to read? You will see, my friend. À ce soir. Donald Fraser is here. He insisted on waiting to see you. Maďarský knírek? Istenem. Donalde, co se děje? Slezte z toho lustru. This man is tired. A je z toho velice podnapilý. Možná je neholený. Donald is short of sleep, and it looks as if he didn't even bother to undress before going to bed. Mr. Poirot, I don't know why I'm here. To je hezká první věta. You wanted to talk, and you came to find the only man capable of hearing you. Mr. Poirot, since Betty's death, I've doubts about myself. I don't know what to do. And I keep having a horrible dream 3 nights in a row. Have a drink, and tell me about this dream. It's always the same. I'm on the beach with Betty. I grab her round the throat, and I squeeze, and squeeze until she's dead. Her head falls back, and I see that it's no longer Betty. It's Megan's face. Have you seen Megan Barnard recently? Yes, our grief has brought us together. I never really knew her before. She's really quite a remarkable girl. But I would never tell her about my dream. Why not? Is it her you are attacking in your dream? No, it's Betty. And once Betty is dead, it's Megan's face that appears in its place. Very interesting. Let us now try and get our brain cells to work. Jak si můžeme Donaldův sen vyložit? Je unavený, cítí se za tu vraždu zodpovědný a má ji rád.
No určitě se za ní cítí zodpovědný. Velice ji miloval, to je také. To ne. Tak velice ji miloval, proto se pořád o ní zdá mu. Cítí se za tu vraždu zodpovědný, to taky se dá pochopit, že se mu o tom zdá. A že býval násilný, ne? Ježiš, tak já začínám vypínat mozek normálně, já nevím, 4. epizoda, pokud dobře počítám a... Tak takhle. No dobře, no, tak to jsem se k tomu dostal jinak, no. Mr. Fraser, I think that the real meaning of this dream is that you are in love with Megan Barnard. Please go on. Do. This dream certainly betrays your guilt. Oh. But what do you feel guilty about? Having killed your fiancé? Possible. Or forgetting her very quickly for her sister? Certainly. And this forgetting is perceived as a second death. So you don't really think I was the one who killed Betty? I do not exclude this theory. I am simply saying that I do not need to know that fact to explain your dream and your guilt. Thank you for being frank, Mr. Poirot. You've helped me a great deal. I'm going back to Bexhill. I'll not take any more of your time up. It is late, Mr. Fraser, and you are tired. I'll sleep on the train. I like trains. It's easy to sleep rocked by the sound of the wheels. Poor boy, he seems completely lost. Well, women seem to like him. I think Megan will take care of him. Oh, I remember. Did you order the product I needed? Yes, we'll be receiving it tomorrow. Bien, it is late, and I asked Miss Grey to come tomorrow morning. I have a few questions I wish to ask her. Mademoiselle, I asked you here in order to answer a very important question. Am I right in thinking you said that you did not speak to anyone on the day Sir Carmichael was murdered? It's the absolute truth. Yet, Lady Clark maintained that she saw you talking to a stranger on the front doorstep. Really? She must have been mistaken. Oh, I remember now. Oh, I'd forgotten all about it. najednou. But it wasn't important. It was just a salesman. One of those traders who sell stockings from door to door. Can you describe him to me? Můžu vám říct jeho jméno. Glasses, dark suit, and a felt hat. Not the sort of man you notice. Completely harmless. That's why I forgot all about him. Alexander Nothing Bonaparte else? Cast. He was very hesitant and shy. Usually door-to-door salesmen are very confident. But he wasn't. You did not leave Churston willingly, I believe. I don't wish to lie. Lady Clark did not appreciate my presence. And Franklin could not go against the wishes of a sick lady. He is a good man, and he worries a great deal about his sister-in-law. I noticed that you left some personal belongings behind at Churston. It was too risky for you to keep these objects, am I correct? Risky? What was the risk? Boom. You know very well what Lady Clark might have said if you had kept these objects. Indeed. These objects were gifts.
but Lady Clark would have been convinced that I'd stolen them. By returning them, I put an end to such evil gossip. Bien. I must ask you one last question. Please reply frankly with either yes or no. If Lady Clark had died, would you have agreed to marry Sir Carmichael if he'd asked you? How dare you ask such a question? Sir Carmichael treated me just like his daughter. And all that I ever felt him was affection and gratitude, nothing else. Thank you, mademoiselle. I will not keep you any longer. A co k panu Franklinovi? I met Thora Grey on the stairs. Her cheeks were ablaze, and she appeared to be deeply hurt. Poirot, have you offended the poor girl again? Do you have good reasons for accusing her? I accused her of nothing, Hastings. I simply asked her an important question she did not answer. Let us see if we can answer it for her. Let us now try and get our brain cells to work. Vdala by se Thora za syna Carmichaela, kdyby žil? Má rada Franklina. Thora je svůdkyně. Já si jako ne, že jo, ale protože má rada Franklina. On do ní, on jako asi něco k ní cítil samozřejmě, ale spíš jako otec, že jo. Tohle tam rozhodně musí být vybraný. Ale co k tomu teď? Počkej, ona sama o sobě prohlásila, že je svůdkyně? To je zajímavý. Že to bude nakonec úplně něco jiného. Ty brďo, tak já jsem zase natvrdlej. Jiřo, musíš začít myslet outside the box. Musíš použít takzvanou Phoenixovu taktiku. A ona nezůstala kvůli tomu, protože ona zůstala hlavně kvůli němu. I když vlastně jako taky zůstala kvůli Carmichaelovi, aby to urovnala, že když pro něho byla jako dcera. Myslím si, že to stejný cítila i ona. To je asi jedno, v jakém pořadí to je. Doufám teda. Myslíš? You must know how to read between the lines, Hastings. When Sir Carmichael refers to paternal affection, he's lying to himself. Read this engraving on the brooch. A dark dragon for an angel with glossy hair. These are the words of a lover, not a father. Lady Clark was not wrong. What if Sir Carmichael had fallen in love with his secretary? That doesn't mean that she forced him to do so. True, there are extenuating circumstances. She is a penniless orphan. But she's calculating. Just look how she avoided it when asked if she would have married Clark. I see. You think she seduced Sir Carmichael for her own gain, and that now she is doing the same with his brother. Poirot, your world is a very dark place. Do not get carried away, mon ami. We have another more important matter to settle. Really? Yes, would you believe that Miss Grey taught me something new?
Let us now try and get how brain cells to No work. dobře, no. Torovo kladivo, já jsem na to šel trochu jinak, dobrá. Je ještě něco společného pro všechny vraždy. Tak nikdy nic jako nebylo odcizeno. Balíček punčoch. Podomní prodejce. Balíček punčoch. It's perfectly clear, Hastings. Perfectly clear. Indeed, a stalking seller visited Andover, Bexhill, and Churston on the day of each murder. We have our suspect. This should be of interest, Job. Takže budeme volat Jepovi? Jo. Takže příště začneme tím, že zavoláme inspektorovi. Jsem zvědav, jestli to bude, člověče, jak dlouhý ještě to bude, vzhledem k tomu, že nám zbývá jedna vražda. A fakt rozuzlení, tak to už by mohlo být celkem rychlý, uvidíme.